Přeji vám všem krásný den, mý milovaní. Teď jsem se na nějakou dobu odmlčela, ale energie kolena jsou velmi náročné a občas nás prostě něco zastaví. A my se máme naučit reagovat na tu změnu, která přichází tím, že ji přijmeme a prostě naše plány jdou jaksi stranou, reagujeme na to, co přichází. Jsem tady dnes s pozvánkou a s připomínkou toho, že už příští středu, 4.10., začíná ten tří týdenní program, který se původně jmenoval Strachy. A já jsem v úterý měla svátek ráno, jsem se probudila a on se mi prostě přetransformoval ten program. Takže je teď s názvem Odvaha. A i ten náplň se trošku promění, ale nebojte, vy, co už jste tam, nebojte. <laughs> vy, co už tam jste v tom programu, je to ku prospěchu pro vaše nejvyšší dobro, pro dobro všech. Je to prostě ponoříme se do našich nitr pro tu odvahu a cestou potkáme se s těmi našimi strachy a podíváme se na ně zblízka a zeptáme se jich, jaké dary nám nesou, protože oni. Vždy nesou nějaké dary. Když se odvážíme, právě když se ponoříme pro tu odvahu a odvážíme se podívat, co nám přinášejí a zeptáme se jich, tak oni většinou, nebo ne většinou, 99, 99 strachu nám přináší nějaké zvědomění a nějaký dar. A jde o to, z jakého úhlu pohledu si dovolíme se na to podívat. Já ráda uvádím jeden můj dávný zážitek, když jsem absolvovala nějakou vizualizace, bylo to nějaké setkání se, se s našimi strachy, bylo to na začátku podnikání a já jsem se velmi, ale velmi bála podívat, jak ten můj strach vypadá a věřte, že ten můj strach bylo malé plišové růžové sluně, když jsem se ho zeptala, co potřebuje, tak jediné, co potřebuje lásku a obejmout a tak je to s našimi strachy. My už dneska nepotřebujeme ty primární strachy, kdy nás může napadnout nějaký prehistorický zvíře, aby jsme ten strach využili pro záchranu života. Ale ty strachy nám opravdu nesou, přinášejí s sebou nějakou změnu, nějakou transformaci a přicházejí nám vlastně pomoci k tomu, abychom. Uh, abychom se na ně podívali, a abych, aby nás ty vlastně strachy nebrzdily v naší další cestě, v našem dalším seberozvoji a v našem dalším uh, žití, našeho poslání a uh, sáhnutí, si, sáhnutí si k těm našim dar, darům, k té naší duši. Takže um, je to i pro ty, kteří třeba s kódováním začínají. Pojďte si uh, společně pro tu odvahu. Na všechny ter nikde jinde se neskrývá, nikde jinde není, jenom tam uvnitř. Pojďte si navnímat tu naší vnitřní autoritu. Neustále jsme zvyklí se otáčet k těm venkovním, tak teď si můžeme společně dojít k té vnitřní. Začínáme tady už ve středu, čtvrtého, desátý. Tu cenu jsem tam dala takovou, abyste si mohli dovolit ten program každý, abyste se sami před sebou třeba nemohli vymlouvat na to, že je to nedostupné. Takže pojďme společně se ponořit k naší odvaze. Vezmeme si ji sebou a vyndáme ji ze sebe, vytáhneme ji na povrch a popovídáme si se svými strachy. A to období, které teď probíhá, je v tom kolektivním vědomí je plné strachu. Těm našim niterným se přidávají i ty, pokud je k sobě necháváme přijít, ty zvenčí. Takže je prostě ten nejideálnější čas nechat se podpořit tou světelnou řečí a těmi světelnými kódy. V tom, abychom si tu odvahu, tak říkajíc, jako aktivovali a s těmi strachy se skamrádili a použili třeba tu energii v nich obsaženou k tvoření toho tady a teď. Takže pojďme, velmi se těším. Na středu začínáme s láskou, Andrea.